Přiznávám se, že úkol udělat řetěz pro starostu Uherského Hradiště mě zaskočil, překvapil, protože pořád žiju v tom, že nejlépe regionu rozumí člověk, který je tam odtud. No, to já nejsem. Trošku jsem jim to možná i vymlouval. Jo? Jako Pražák bude dělat pro Slovácko, ne? No, řetěz, tak jsem to ale potom přijal s tím, že to je výzva. Kdybych to vzal tak jako starořecky, tak jakmile dostanu ten úkol, čekám na můzu. Prvotní nápad. Jak výtvarně vyjádřit tu myšlenku, která se ode mě očekává, že ji výtvarně vyjádřím. Jaké přijdou a tam je hrozně důležité je nepromeškat. Ten řetěz je možný udělat zcela dekorativně, šperkavsky, jenom prostě na parádu, anebo je možný využít ho obsahově. Šel jsem tou druhou cestou, a protože jsem tam nutně potřeboval, jak jinak, v případě Uherského Hradiště dostat Velkou Moravu, takže například ty řadové články jsou ne doslova replikou, ale z části využívají velkomoravské nákončí. Jedno z mnoha, které se našly. U centrálního článku jsem využil možnosti rozvinout mimo jiné to velkomoravské téma, a to tak, že je tam, probíhá tam nápisová páska, na které jsou jednotlivé litery staroslověnské. Uprostřed je, řekněme, tvar, štítový tvar, ve kterém jsou vybrané architektonické dominanty města. Nad tímhletím útvarem je koruna Přemysla Otakara II. Nemusím rozvádět, jaký význam má pro dějiny města. A dole je hodně teda vizuálně, bych řekl, poutající motiv, a to je takový segment tereziánského opevnění, které jeden čas tedy obklopovalo město Uherské Hradiště. Takže to je ten centrální článek a na něm visí medaile, která je ražená. Tam je to v podstatě zadáno na averzu na lístní straně znak města, na reverzu rubní straně státní znak. Když je hotový sádrový model a zákazník ho schválil, tak se výsledek mé práce přesouvá do dílny umělecko-řemeslné, která může být buď soukromá, malá, nebo naopak velká, jako je třeba Česká mincovna na Jablonci. A tuto zakázku řetěz pro starostu Uherského Hradiště dělala malá rodinná firma Triga v Praze. Tam je velká důvěra a je důležitá, protože já vím, že oni to udělají skvěle a nejsem vybaven tak, abych kontroloval jejich postupy, protože v tom jsou oni profesionálové. Mně stačí, když vím, že na konci bude optimální výsledek.